Vítám vás u dalšího dílu podcastu Česko Digital. V nahrávacím studiu pracovny jsem tu s vámi tentokrát s Evou Pavlíkovou, CEO Česko Digital. Ahoj. Ahoj, moc děkuji za pozvání. Mohu tě na úvod poprosit, zdali by si se posluchačům mohla více představit, co vlastně dělá CEO Česko Digital? Tak moje jméno je Eva Pavlíková, jsem spoluzakladatelka a aktuálně teda vedu komunitu Česko Digital. Tu roli jsem převzala po Kubově Nešetřilově, který přišel úplně s tou myšlenkou a vybudovat Česko Digital jako komunitu expertních dobrovolníků. Ta role si myslím, že v čase posouvá. A snažím se v té roli jít příkladem a vytvářet prostředí pro náš placený tým, tak abychom mohli dobře pomáhat dobrovolníkům. Snažím se zároveň i zviditelně Česko Digital ve veřejném prostoru, a tak aby to, co děláme, vidělo co nejvíce lidí a mohli jsme dělat Česko k lepšímu, nebo měnit Česko k lepšímu. V poslední době si z Česko Digital připravovala příručku pro státní zprávu. O co přesně šlo? Tak uvedla bych to na pravou míru, že jsem ji určitě nepřipravovala já. Je to věc, která dokonce myslím, že vznikla, než jsem přišla do Česka Digital. Je to jeden z prvních počinů a dokonce jsme se o tom bavili s Tomášem Znamenáčkem, který ji překládal. Tak dneska jsme se bavili o tom, že to byl jeden z největších počinů a vlastně nevymysleli jsme ho někdy překonali. My jsme ji přeložili už v roce 2020 s tou ideou tu příručku přeložit. Nevím, jestli přišel Kuba Nešetřel nebo Tomáš Znamenáček a, a ta snaha byla jednoduchá potom přinést tu dobrou praxi, která je v Americe a kde mají s tím dobré zkušenosti ohledně softwarových projektů, tak přinést tu zkušenost sem do Čech a přeložit tu příručku, dát ji k dispozici široké veřejnosti, tak aby mohli vnímat, že softwarové projekty, když se dělají dobře, tak můžou velmi pomáhat v digitalizaci státu. A ta příručka se dělí na tři části. Jak přistupovat k vývoji softwaru, rady pro rozpočtování a řízení technických projektů a nějaké dodatky. A můžeš mi říct něco více o tom vlastně, co obsahuje? Tak ta myšlenka příručky a a my jsme to pak přejmenovali, myslím, že na průvodce a ať se to zdá jako jedno slovo, tak ten rozdíl je značný, protože ve veřejné správě, když vytvoříš nějakou příručku, tak to znamená, že pro někoho děláš manuál. My jsme neměli ambici dělat manuál, my jsme spíš měli ambici dát dohromady materiál, který může někomu a, pomoct, když přemýšlí o tom, jak digitální projekty dělat. Proto jsme vlastně v té aktualizované verzi to přeložili nebo pojmenovali jako průvodce. Každopádně ta, ten průvodce má za cíl jednoduchým srozumitelným jazykem představit, proč softwarové projekty dělat, co je to agilní řízení a proč je výhodné, aby ty softwarové projekty se dělaly po menších částech. A v té části rozpočtování dalších částí přináší spousta praktických typů, jak si pohlídat, aby softwarový projekt dopadl dobře? A ta příručka, my jsme ji sice nazvali průvodce, ale v originále se jmenuje Derisking Custom Technology Projects, to znamená, že se jmenuje něco jako řízení rizika, což v našem českém prostředí nezní moc sexy, takže uh, nenazvali jsme to jako řízení rizika, ale v podstatě ta, ta druhá část hodně pojmanovává, co udělat pro to, aby se, se to riziko neúspěchu projektu mohlo co nejvíce snížit. Na konci té příručky je také spousta praktických typů a spíš dává návody, jak přemýšlet o tom, když připravu zadání třeba projektu, tak na co si dát pozor. A to, co musím zdůraznit, tak ta příručka bych řekla, že ani pro itáky nepřináší nic nového, ale cílí právě na nejitáky, cílí na úředníky. A myslím si, že na politiky s rozumitelnou formou, aby vnímání softwarových projektů chápali jako něco, co Softwarové projekty pomáhají se digitalizací veřejné zprávy, ale zároveň, aby se toho nebáli, protože technologie jsou často složité, nerozumíme jim a ta příručka má právě ambici jim představit to, že je to věc, která, když se dělá dobře, tak se dá zvládnout, a může pomoct mnoha lidem. Mm -hmm. A už máme nějaké reakce? No tak my jsme ji už vydali v roce 2020, úplně v první verzi, kde jsme k tomu dokonce pořádali konferenci, kde jsme ji rozdávali, kde se to setkalo s nadšenými ohlasy, protože nám bylo mnoho úředníků, říkali konečně nějaký materiál, který nám přiblíží, jak se to dělá v zahraničí. Vím, že se pak průběžně v tom čase k nám dostávali různé vesměs v podstatě jenom pozitivní reakce na to, že ta příručka někomu, kdo přichází do veřejné zprávy je velmi srozumitelná a dokonce byly i tady přání, abychom to namluvili jako audioknihu a my jsme to teď někdy v minulém týdnu nebo před minulém týdnu se rozhodli to poslat také našim poslancům v poslanecké sněmovně, protože vnímáme, že to, jak dobře využívat technologie ve veřejné sféře je v celospolečenský problém, to znamená, že potřebujeme získat nejenom podporu od úředníků, ale také od poslanců a poslankyň, to znamená, poslali jsme to jim. A asi můžu zmínit, že už jsem dostala první zprávy reakci, že děkuji poslanci za poslankyně, za zaslání a, a, dokonce jedna paní poslankyně z poslanecké směl mě oslovila pro setkání, takže se uvidíme a budem na tou příročku debatovat, s čímž mám velkou radost. Aha, to je super. A myslíš tedy, že ta příročka splnila svůj účel? Já myslím, že jestli příručka splnila svůj účel, se ještě uvidí, protože ta příručka dává nebo nabízí to, jak softwarové projekty dělat a to, jestli se podaří ty softwarové projekty dělat lépe, se teprve v čase uvidí. A ta příročka si klade za cíl vlastně popsat, co je to třeba softwarový vývoj na míru. To znamená, když děláš nějaký software a snažíš si vyřešit nějaký problém nebo proces veřejné zprávy, tak jestli se vůbec vyplatí si zadávat přesně, co potřebuju, anebo jestli je lepší využít nějaký existující technologický řešení, třeba Excel. A to, jestli se to povede Věřím tomu, že by se to mohlo odrazit na tom, že se dozvíme o tom, že, že i úředníci mají v ruce nástroje, které jim usnadňují vykonávat nějaký proces nebo práci pro občany a zároveň mají prostora čas, aby se mohli občanům věnovat v těch složitějších a náročnějších situacích. A zároveň myslím, že budeme rádi, pokud i co se týká digitalizace a digitálních nástrojů pro, občanů, tak, pro občany, tak se ta nabídka rozšíří. Takže uvidíme, jestli se nám to povede. Je důležité říct, že technologie jsou pořád jenom nástrojem, a záleží, k čemu ten nástroj slouží a kdo ho má v ruce. Takže u toho se hodně uvidí, jak se to bude používat spíš v následujícím období. A v jakém stavu si myslí, že teď nie je vlastně ten státní zpráva, co se týče digitalizace, kde jsou mezery na pak kde jsou příležitosti. Obecně to téma digitalizace, uh, někde jsem teď zrovna nedávno zmiňovala, že nemám to slovo ráda. <laughs> a je to hlavně proto, že digitalizace nebo zdigitalizování nebo elektronizace je, je nástroj uh, k tomu, aby se podařil nějaký proces, který dneska stát dělá, tak ho zjednodušit uh, a se efektivnit a udělat to příjemnější pro občana, ale i pro toho úředníka, který se o uh, ten proces stará. Když se podíváme na příklady, tak dneska to můžeme zažívat třeba u příspěvku na bydlení, kdy se občanům dostal do ruky nástroj, kde můžou celkem srozumitelnou formou vyplnit formulář s příspěvkem na bydlení, kdy je to pro ně relativně jednoduché a nemusí dokládat hodně materiálu. Nutno říct, že jako digitalizace je spíš, bych řekla, snaha o změnu přístupu služeb, tak, aby stát poskytoval služby proaktivně. To znamená, moc by se mi líbilo, abychom se posunuli taky v čase v tom, že o sociální dávky se nemusí žádat, ale sociální dávky a nárok na sociální dávku bude věc, která je samozřejmá. A občan v nouzi dostane tu podporu automaticky na základě informací, které o něm stát má, anebo případně s jeho souhlasem. Co se týká toho stavu, tak já musím říct, že. Někdy přemýšlím o tom, jestli až všechno s digitalizem, tak jestli přestaneme nadávat, nebo si najdem něco jiného k nadávání, že ten stát nefunguje. Někdy mám subjektivně pocit, že i když se spousta věcí povedlo, a to, co můžu určitě zmínit, je i portál občana, kde si dneska můžeš dohledat informace o sobě, ale můžeš tam relativně pohodlně vyřídit více datových schránek najednou, i ty příspěvky na bydlení, tak to vidím jako ten pokrok, který se děje. A to, co si myslím, že se zatím úplně nedaří, ale věřím tomu, že se to posune, je využívání technologií na úřadech tak, aby ta, to odbavení služby bylo jednoduché pro ty úředníky. Protože i co se týká některých těch elektronizovaných formulářů, tak vidíme, že to je jednoduché pro toho občana, ale ten úřední, pokud dostane do ruky komplikovanější data, tak to musí všechno vyřídit manuálně, což je relativně manuální práce. Myslím, že nikdo z nás nechce dělat opičí práce, ale chce být užitečný. Co se týká výhledu, tak určitě bych velmi kvituji plán, co se týká Národní digitální agentury, což by mělo být nové místo na úřadu vlády, kde vznikne centralizovaná jednotka nebo centralizované místo, které podpoří jednotlivé úřady v tom, že když budou uvažovat o tom, jak digitalizaci dělat nebo jak využít nový software nebo jak něco automatizovat, tak se na ten úřad můžou kdykoliv obrátit. Uvidíme, jak to bude v praxi, a, a zároveň vnímám to, že i to prostředí se posouvá od toho, Dodáváme software do toho, chápeme, pro koho to děláme, pro jakýho uživatele. To znamená, ten princip human center design je něco, co bude běžné i pro tvorbu služeb v moderním státě. Mm -hmm. Ono se zdá, že vlastně tady ten proces uh, trvá hrozně dlouho, že je třeba ten portál občana, že už to je něco, co mělo být dávno. Uh, v čem si myslíš, že to je? Uh, nemá ten stát tu vůli do toho investovat, nebo naopak právě nemá ty vyškolené lidi? Já myslím, že hodně záleží o tom, z jakého úhlu se na to koukáme, protože myslím, že ten stát je tady v. V podstatě, nebo v demokratický systém je tady v podstatě teprve 30 let. To znamená, že kdybych si představila člověka, kterému je 30 let, tak je to člověk, který v některých ohledech je nedospělý a tak si myslím, že je nedospělý ten stát. Co se týká toho, proč jsme s tou digitalizací na tom pozadu, já to vnímám tak, že když se podíváme do komerčních firm, které mají daleko větší motivaci v tom se zdigitalizovat, protože víc chápu, kdo je ten jejich klient, kdo je ten jejich zákazník a když například banka poskytne svému klientovi službu online, tak je to příjemnější pro toho klienta i příjemnější pro tu banku, tak si myslím, že ten, ten přístup toho státu je jiný. Je to hlavně proto, že stát se ty zákazníky nevybírá. Stát má 10 milionů zákazníků a musí obsloužit všechny. To, v čem nám to trošku drhne, je, že se snaží je všechny obsloužit na jednu stejnou službou, ale to, co chybí, je umět pracovat s tím klientem, zákazníkem, občanem individualizovaně podle té potřeby. Velká část toho, co taky určitě chybí, je, nebo co je potřeba podpořit, je to, aby Lidi, kteří chtějí pomáhat, tak se aktivně do veřejné zprávy hlásili, protože ta kredibilita veřejné zprávy i politického prostředí, nebo politické reprezentace není velká. Přitom veřejná zpráva, pracovat pro ní má být prestiž. Je to práce, kde jedním okamžikem získáš 10 milionů zákazníků a můžeš ovlivnit opravdu dramatický život. To znamená, že věřím v to, že i s příchodem té digitální informační agentury, i s tím, jak se posouvá digitalizace například nebo posovat, tak to bude lákat nové nové lidi, kteří chápou, že pokud chceme, aby se nám tady dobře všem žilo společně, tak někdo musí tu roli toho státu zastávat, protože stát tady ještě nějakou dobu bude, bez toho se neobejde, úředníci budou tady taky, takže myslím si, že nám nezbývá nic jiného, než se pokusit a a s nadějí se zapojit aktivně do fungování veřejné zprávy. A jak Česko digitál vlastně pomáhá, aby bylo Česko více digitální? Tak my jsme v České republice tři roky, slavili jsme narozeniny v květnu nebo v červnu. A když se ohlednu za ty tři roky, tak to ta úplně původní myšlenka na začátku bylo, že chceme pomáhat neziskovým organizacím a status s digitalizací inovací asi bych si vůbec nedovedla představit, že po těch třech letech máme za sebou více než 20 realizovaných projektů pro neziskové organizaci stát. Ať je to z tématu vzdělávání, ať je to téma duševního zdraví, ať je to téma i dluhu a lidí ohrožených exekucí. A nikdy by mě na že budu mít takový zásah. A myslím, že to, čím se snažíme působit, je zaprvé pomáhat těm organizacím, které pak můžou pomáhat dál. Proto jsme si vlastně vybrali segment veřejné zprávy a neziskových organizací. A zároveň se snažíme i působit v tom prostředí tak, že je nutná spolupráce se státem. To znamená, že ne, že my jsme ti chytřejší, kteří stojí vedle státu a budeme mu radit, ale je to společná práce. A nejlépe společná práce veřejné zprávy, komerčních firm, akademického prostředí, ale i občanů, kteří chtějí, nemám ráda to slovo, ale participovat, spolupracovat a zapojovat se aktivně do Tvorby státu, takže já myslím, že v tomhle se snažíme působit a věřím, že ještě dlouhou dobu budeme. A to, co se snažíme také spopularizovat, je expertní dobrovolnictví, což vlastně vnímám, že je místo, jak se zapojit do budování podpory veřejné zprávy tím, co umím dobře. To znamená, to, co dělám v práci dobře, tak tím můžu přispět, protože to je nejvíce efektivní. A efektivní nebo spíš nejvíce přínosné pro mě a zároveň pro spousta lidí ve firmách to může být zajímavé v tom, že řeší témata úplně ze z jiného sociálního prostředí. Kdo se dneska dostane k tomu, jak vyplácet sociální dávky, kdo se dostane k tomu, jak řešit sociální situaci v ohrožených lokalitách, jako je třeba Ústecký kraj. Takže vnímám to tak, že je to věc, která může člověku, kdo se u nás zapojí, přinést nový pohled na věc a zároveň ten nový pohled potom může přinést zpátky do firmy a společnosti a zároveň budovat to porozumění mezi lidma. Takže v tomhle se snažíme tady působit, akcentovat hodně spolupráci, propojování, inovaci a digitalizaci a věřím, že se nám to postupem daří. A jak stát vlastně vůbec reaguje na vaše projekty? Podporuje vás nějakým způsobem? Určitě podporuje ona otázka, co je to ten stát. My se vlastně v tom tomhle snažíme spíše cílit na veřejnou zprávu, na úředníky, ať je to na náměstky nebo ať je to na ředitele odborů. A to, co jsme si dali za cíl od začátku, je, že chceme spolupracovat, nechceme nabízet hotová řešení, protože předávat hotová řešení někomu do ruky, kdo na to není připravený nebo kdo nechápe, co to řešení znamená, nedává smysl. To znamená, ta naše spolupráce se státem, když probíhá tak formou spolupráce, A když se teď ohlednu zpátky, tak COVID portál, který jsme budovali společně s Nakitem nebo s Národní agenturou, já nevím tu zkratku, nemůžu si vzpomenout. S Nakitem, to je hrozný ten svět zkrátek, tak uh, jsme se vlastně dohodli od dne jedna, že na tom budeme spolupracovat spolu. To znamená, že jsme vytvořili smíšený tým zaměstnanců Nakitu a našich expertních dobrovolníků z různých s sfírem, a domluvili jsme si že budujeme společně web, který srozumitelnou řečí uh, vysvětloval opatření v covidu. Když jsme například předávali projekt Učíme online, kde jsme pomáhali více než 600 školám, a vytvořili komunitu více než 10 tisíce uh, učitelů a, a zájemců o vzdělávání, tak uh, byl to projekt, který jsme zase předávali ve spolupráci s uh, Národním pedagogickým institutem. Takže myslím, že stát nebo veřejná zpráva na to reaguje dobře a uh, přáli bychom si, aby těch projektů bylo víc a zároveň, abychom mohli uh, na místo uh, softwarového vývoje nebo vlastně tvorby těch produktů se i více podílet na osvětě. Protože vnímáme, že často, nebo nevymyslí často, ale stále v té veřejné zprávě je ta obava z technologií, že ta technologie může někdy lidi nahradit namísto toho, že technologie je zjednodušení práce, tak abych já mohla jako úředník vykonávat tu náročnější práci, která je potřeba vykonávat člověkem a vlastně mít ten prostor poskytovat službu občanům. Takže myslím si, že v tomhle ještě prostor působí v té osvětě, ale věřím, že tímhle směrem akcentování spolupráce se nám bude dařit dál pokračovat spolupráci s veřejnou zprávou. jak ty konkrétně by si chtěla změnit Česko k lepšímu? No, těžká otázka. Protože eh, já mám dva syny, sedm eh, a skoro devět, a mám pocit, že já už to nějak jako doklepu, ale <laughs> eh, hodně se zamýšlím nad tím, eh, jak, nebo jak, jak jí vytvořit prostředí pro moje syny, aby se jim tady dobře žilo. A eh, co se týká digitalizace, inovace, tak to vlastně mám zase jako nástroj, ale to, aby se mi tady dobře žilo nebo aby se nám dobře žilo, tak. Eh, Hodně poslední dobu vnímám a slovo, který nemá úplně dobrý český překlad, to je rezilience. To znamená odolnost pro to, abychom byli dobře připraveni na to, že tady přichází velké změny, ať je to klimatická změna, ať je to probíhající válka, nebo ať jsou to jiné sociální starosti, tak abychom na to byli připraveni a mohli jsme jako společnost uh, tomu čelit společně. Takže to by se mi moc líbilo, kdyby ta solidarita ve společnosti dále rostla, tak jako jsme to viděli v covidu a u válk, války na Ukrajině. A pokud se nám podaří na ten trend uh, dodržet, tak věřím, že se nám tady bude žít dobře. To je hezký. Uh, já tady mám ještě tři typovačky. Poprosím, aby si ke každý otázce dala jeden tip, já ti na konci řeknu správné odpovědi. Dobře. Teď se uvidí, jak moc toho nevím. <laughs> kolik lidí je momentálně v naší komunitě? Přesně teď se uvidí, jak moc to sleduju. Já typu, že to je něco jako 4450. Tak je to 5424. Přesně jsem viděl, že to spletu, že to je buď přes 4000 nebo přes 5000. <laughs> kolik projektů má Česko-Digital aktuálně rozběhnutých? To je ještě horší, že to nebudu vědět. <laughs> rozběhnutých. nevím, jestli do, do projektu počítáme i třeba a, tvorbu vzdělávání, nebo jestli tam počítáme tvorbu obsahu, ale zkusím typnout něco jako 8. Tak je to 13. Výborně. No. <laughs> a kdy Česko digitál vzniklo? Česko Digital, doufám, že to není na dny, rok to byl určitě 2019, měsíc to, no záleží, co se počítá, kdy to vzniklo, předpokládám, že to je květen, kdybych měla říct přesný den, tak to nevím. Tak to bylo 17. května 2019. Super. Aspoň něco, aspoň vím, že ty narozeně neslojíme v květnu a nejenom tak. Tak a nakonec tě ještě poprosím, aby si doplnila moji větu. Já začnu a ten konec je čistě na tobě. Mm -hmm. V Česku digitál si nejvíc vážím lidí, kteří se k nám připojí a věří, nebo oni věří v to, že to, co v Česku digitál děláme, tak děláme ve prospěch Česka. V roce 2025 bude Česko digitál. stále tady silnější, dospělejší a tak všechno. <laughs> Kdyby fungovalo česko digitál na Marsu, čemu by se věnovalo? Já doufám, že se na Mars nedostaneme, protože mám pocit, že to lítání na Mars a kamkoliv nám znesnadňuje se dívat na to, že tady jsou velký sociální rozdíly, takže věřím víc než na Mars, tak budeme pomáhat v těch nejohroženějších lokalitách a skupinách. Hmm, to je hezký. Já ti moc děkuji za milé povídání. Děkuji i pracovně za zapůjčení nahrávacího studia. Pokud vás náš podcast zaujal, sledujte nás na sítích nebo jděte na web Česko Digital. A pojďte se předat k nám a zažijte na vlastní kůži. Uh, takže děkuji Evi a ahoj. Díky moc za hezké otázky. Ahoj.